Doufám, že Prokop natočí reakci na Petra, co reaguje na Prokopa, co reaguje na Vláďu, co reaguje na Prokopa. Jo, a bylo by to Prokop, reakce na Petr, reakce na Prokop, reakce Prokop na Vláďa, Prokop, reakce. Něco takového. Vítejte u dnešního videa a dnešní video bude o tom, že budu reagovat na Péťovu reakci, který reaguje na to, jak já reaguju na Vláďu, který reaguje na mě. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás opět u dalšího reakčního videa. Ahoj. Dneska bych se s váma rád pobavil a rád podíval na kanál, který mi spousta z vás posílala. A pravděpodobně s vidinou toho, že nějakým způsobem budu nadávat nebo mě to bude nějakým způsobem vysírat, proto bych si od vás mohl zasloužit like tady na to video. Dejte tam like, protože na rozdíl od reakce Basic boy! Jsou tady aspoň nějaký reální argumenty. Jakože okamžitě, jakože like. Dneska se společně podíváme na kanál, že Prokop! Prokop, tak já tady o tom klukovi vím už, jakoby ještě předtím než začal natáčet nějaký videa vůbec jakoby na YouTube, nebo on už možná někdy něco točil. Jo. Ale už jsem ho zaznamenal kdysi na Instagramu. Jeho Instagram je jakoby fucking freak show. Mně se to líbí, já mám rád divný lidi. Díky. A když je někdo jiný. Děkuji převelice moc. Mám takový pocit, že dát mu šroubovák a poslat ho do školy, že to nedopadne úplně dobře. Každý ty fotce vypadá jakoby hrozně jako satan. Definice čistého zla. On si točí na svůj YouTube takovej hodně Mr. Beast styl. Jo. 5 hodin říkám TV Twix světový rekord. Je to beastácký content, nebudeme si nalhávat, že to není Mr. Beast content. Jo. 85 km pěšky do náhodně vygenerovaného města, to jsem dokonce zkouknul to video. Toho si vážím. Což je cool, jakoby nebudu vám tvrdit, že ne. Já jsem ten člověk, co si nedojde pomalu ani na nákup. A pak tady fucking cool video, který byste si měli pustit, je, že 2 hodiny chodím okolo stromu. On chodil tak dlouho okolo stromu, až do toho stromu vychodil díru. A spousta z vás už ho možná viděla u Vládi, protože Vláďa na ně točil reakci, protože víme, že Vláďa má dost tendenci občas něco přehánět. Bylo tam pár věcí, které se mě dotkly. Pardon. Protože dělám úplně to stejný, co Vláďa. Neviděl! Intro další nepotřebné záležitosti. Toto je jedna velká vycházející hvězda na Asku. On byl na Asku ten týpek. Jo. Já jakoby jsem ten Ask nikdy nepochopil, takže vím, že Denis Kubík přišel z Asku, Markéta přišla z Asku. Kdo ještě přišel z Asku je Fajne a mistr Ondřej Voček. Já jsem z Asku v podstatě taky přeemigroval na YouTube. Měl jsem kanál, na kterým jsem byl aktivní asi tak 2 měsíce a dával jsem tam videa, kde jsem s čím mančím hlasem na sebe házel šlehačku. A pak jsem si dal takovou pauzu na pár let a teď jsem zase zpátky. A na Asku byl tenhle týpek extrémně velká třída, byl to něco jako Kajumi dneska. Já bych rodit tohle týpka a řeknu si, co ten můj kluk asi bude dělat v pokoji. Půjdu tam a najednou si podívám, a můj kluk si jenom hraje s vrtačkou a vrtá notebooku a to jako kdyby ho brali na nože. Já bych rodit tohle týpka a řeknu si, co ten můj kluk asi bude dělat v pokoji. Přijdu tam a podívám se. Míra! Je vtipnej ten týpek, nemůžete mu říct, že ne. He doing the memes? Děkuji, komentuj, odebírej. Moc děkuji, že si přečetl, ať mi odebírají. Dejte mi odběr, Vláďa to řekl taky. A on to řekl úplně taky, ten týpek je vtipnej, dejte mu odběr. Díky. Ale ne, já tady čekám, až se prokoušu k tomu, kde mluví o nějaký neoriginalitě kontentu a originalitě kontentu. To je to, na co já tady čekám. To je to, co jsem si z toho videa vzal. Na to já čekám taky, protože moje reakce je zatím jenom jo, díky. To, o čem chci mluvit, ale jinak mi ten týpek nevadí. Ty věci jsou funky. Jakoby chodit okolo stromu, až je tam cesta. Skvělá věc prostě. Díky. Z toho vydělal nejméně $2000. To je roztomilý, když si někdo myslí, že za 8 milionů views dostaneš $2000. Počkejme pár sekund. Samozřejmě to je víc, protože tam má x různých reklam. Samozřejmě, že vím, že z toho vydělal víc jak $2000. V podstatě jsem nemohl říct nějakou konkrétní částku, protože já jsem neviděl ty konkrétní statistiky. Proto jsem řekl nejméně $2000, ale víc, protože tam má x různých reklam. Ale už můžeme s přehledem jako říct, kolik z toho třeba může mít, protože Péťa tady vydal video, které nese název 170 000 Kč z YouTube a má tady, že za minulý měsíc vydělal 168 356 korun a měl nějakých 5 milionů zhlédnutí. A teď už se má od čeho odrazit, tak můžeme říct, že Vláďa vydělal něco okolo takových 200 000 korun. Každopádně i kdyby vydělal těch $2000, tedy něco okolo 40 000 korun, tak furt je to za tu půl hodinu práce denně, nebo kolik mu takový video zabere, poměrně dost. Když vezmeme v potaz, že průměrný plat v České republice je nějakých teďka momentálně 30 200 korun. A medián, který de facto přesně vyjadřuje platový stav nějakých 25 500 korun, tak těch 40 000 korun za 30 minut práce denně je poměrně dost. Tady má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doufám, že Prokop spočítá i kolik já mám reklam tady v tom videu, protože zatím točím 12 minut. Když jsem to sledoval na telefonu, kde nemám adblock, tak jsem jich napočítal nějakých 16 nebo 17. Já jsem udělal video, ve kterém jsem vygeneroval náhodné město a šel do něj 85 km. Je to podložený, jsou tam důkazy, šel jsem tam 22 hodin, editoval jsem to asi dalších 10, zabralo to přes 30 hodin práce. Je solty. Jakoby podle mě reálně tady Prokopa tahle Vláďova zmínka urazila nejvíc. Jakoby reálně. To bych úplně neřekl, tady spíš platí takový pravidlo. Když máš něco, co dává views, tak z toho ty views těž. Takže tam bylo potřeba to zmínit. Tu máme někoho, kdo natočí více jak 5 videí o míně a říká, že je to výkřik o pomoc. Ale já tvořím nějaký originální content. Tady je to, na co jsem čekal celou dobu. A ten problém s tím, že se jako řeší, jak moc jsou ty moje videa originální. Tou originalitou jsem myslel to, že v podstatě ten můj kanál je postavený na videích tohoto typu, což nikdy nikdo v České a Slovenské republice nedělal. Jenže samozřejmě lidi to budou brát jako neoriginální právě z toho důvodu, že někdo v zahraničí to takhle udělal. Jenže když se podíváme na to, kolik je lidí na YouTube a kolik videí denně se generuje, tak v podstatě udělat něco, co by bylo od začátku až do konce originální, není absolutně možný. Tudíž se na tu originalitu musíme dívat z jiného hlediska a kontextu toho, v rámci čeho je to video dělaný. Já jsem neviděl teda nikoho v Česku ani v Slovensku, kdo by na takových videích stavěl kanál. Vím, že jsou nějaký takový videa, že někdo sleduje něco 5 hodin, někdo něco sleduje 10 hodin, ale zkrátka není kanál, který by to měl jako nějakou primární tvorbu, která je s ním spojovaná. Takhle to bylo celý myšlený. Který se vymyká mu, co se běžně najde na YouTube, a taky to je víc náročnější, než dělat videa typu Basic Boy! Tady je to, kvůli čemu já vůbec točím už 14 minut. Ono je hrozně jednoduchý říct prostě, že ty točíš reálně. Jakoby já pracuju 30 minut, 40 minut denně a pak už to udělá někdo za mě. Ale pořád musíte brát v potaz to, že jedno tohle video, který vy shlédnete za 10 minut, Krajles dělá třeba 4 hodiny. To já si samozřejmě uvědomuji, ale já dělám reakci, nebo respektive jsem dělal na Vláďu, teďka potažmo i na tebe. A řeším tvoji práci, nikoli v práci toho střihače. Protože práce toho střihače, berme tomu u Vládi, není taková, že přijde před kamerou a půl hodiny řve. O čem bych tady chtěl mluvit, jo, Prokop tam atakoval to, že fabrikujem, nebo takhle, Vláďa fabrikuje, ale já dělám úplně to stejný. Ne! Já jsem atakoval to, že Vláďa mi vyčítá něco, co sám dělá, akorát ještě horším způsobem. Jinak mi vůbec nevadí, když někdo dělá 30 videí měsíčně. Ale jakmile mi někdo z něčeho obvinuje, dělá to stejný, tak je to trochu zvláštní. Kdy vydáváš prostě 30 videí měsíčně, jakoby, tak jak chceš, aby každý to video bylo originální? Já to po nikom nepožaduji, já jsem celou dobu řešil jenom to, co jsem právě před chvílí řekl. A to nemluvím o 60 videích měsíčně. Primární point tohohle videa je, že Prokop je v pohodě. Očividně ho to asi baví, protože jinak by nešel 85 km za den. Nic, tak mi nepřijde úplně OK, když atakuješ lidi, který jakoby doopravdy toho kontentu vydávají mraky. Za to, že ty videa nejsou originální. To už jsem objasnil. Za to, že ty videa nejsou originální. Jak chceš kurva dělat každý den originální video? Řekněte mi, prosím vás, někdo. Pokud někdo z vás mi řekne, jak každý den vydat u mě 2 originální videa denně, které nebudou už něco, co někdy bylo. Kdo to vymyslí, a já to tak budu moc dělat, kdo to vymyslí, abych tady z pohodlí svýho kouta mohl každý den vydat 2 originální videa, které tady ještě nebyly, tisknu diplom za rámu a pošlu mu ho domů. Jo? Jo, takže mám asi námět na další video.